Tak jo, jdem na to, přátelé, já vás tady zdravím a budem hrát dneska s tímhletím skinem, protože já jsem si koupil celý battle pass, ale nemůžu to equipnout, jo, když to equipnu, tak to dělá tohle. Hele, můžu. Kámo, už mi to jde? Dobrý, tak budem hrát s tímhle skinem. OK, dámy a pánové, dneska, teď, v tuhle chvíli, si poprvé skočíme na mapu novou. Jsem na to strašně zvědavej, jak to bude vypadat. Máme tam nějaký overshield, máme tam tanky, máme tam vzducholodě, roupy, kámo, přes který se můžeme dostat na ty vzducholodě. Je tady taktický sprint, vůbec nevím, jak to bude fungovat. Jsem na to strašně zvědavej, jdem na to. Jinak mimochodem, pokud si budete kupovat Battle Pass, tak budu rád, když si zadáte kód Alkan pod tržítko, nebo zadejte jakýkoliv jiný kód, hlavně ať to nepropadne. Mimochodem, jenom taková malá zajímavost, pokud si teď něco koupíte do Fortniteu, tak vlastně tím podpoříte i Ukrajinu, protože Fortnite teď snad na 14 dnů všechny svoje výtěžky, co vydělá teď, dá na pomoc Ukrajině a lidem, kteří jsou zastižený takhle tou válkou. Takže když si koupíte Battle Pass, tak pomůžete i takhle Ukrajině, což je prostě super. 9 dní nepůjde v public hře stavět? No way, no way! Jakoby tak tohle je starý dobrý Fortnite. Takhle se v podstatě hrálo v kapitole 1, season 1. Let's go, našlo nám to hru! Jinak lidi, pokud máte třeba queue, že čekáte 5 hodin, tak zkuste zapnout a vypnout hru. Já jsem takhle čekal hodinu a lidi mě normálně předbíhali tím, že vypínali a zapínali hru, což je úplně trapný, ale asi to takhle funguje. Kámo, tady, hej, to je docela jakoby tematický, i když Fortnite to nemělo úplně v plánu, předpokládám, protože ta sezóna byla už vymyšlená měsíce dopředu, si myslím. A je to docela tematický s tou Ukrajinou, ale aspoň udělali hezký skutek, že všechny výtěžky takhle z Battle Passu a tak podobně půjdou na pomoc Ukrajině. A máme to tady brutálně rozbombardovaný, tamhle vzadu hoří, kámo, máme tam skoupovací, auk. Tady to, co to je? Co to je to červený a modrý? To je, jo, to je jako Ajo a sedmička? Jakože obléhání? To je hustý! Tady ty vzducholodě! Nejde stavět, na 9 dní jestli nejde stavět, tak kámo, to bude zajímavý, to nevím, jestli každý den budu zakončovat video s Vinem na mém matchmakingu potom. Ty jo, a normálně vlevo dole se nám nabíjí už nějaký shield, já tam mám teď kámo špatně daný support creator. Změnili se nám trošku hápka, všechno se nám změnilo. AKčko tady je starý, super, to jakoby je dobře asi. Co to je roupa, ze kterou vedem nahoru? Kámo, fakt že jo, tady nejde stavět. A můžem ničit? Ničit můžem. A mě zajímá taktický sprint? Kámo, normálně vy můžete vyšplhat. Tohle bychom nikdy normálně nevyskočili, ale vy to můžete vyšplhat. Byly ryb servery, takže ta... Oh no! Já už tam nepůjdu nahoru. Ale dobrý, můžu dát tady dělat ve hře. OK, takže sprint si musíte nabindovat, nebo taktický sprint si musíte nabindovat vyloženě tady. A já to dám asi na Včko. Korunky dostaly reset, to je zajímavý a zajímá mě to. Korunky dostaly reset, dámy a pánové. Pokud jste měli stejně hodně korunek jako já, tak riperino. Jinak je tady nějaký nový předmět, asi jich bude víc, ale tímhle si vylepšujete auta a kámo, tanky, to, tímhle ohněmi asi to budete opravovat, předpokládám. Ty krásu, ten sprint je hustej! Vy ho máte nad HPčkama, jo, teď se doplní a můžete jít. Ty kráso, to bude zajímavý, to bude hodně zajímavý. Prostě úplně novej movement, ve hře je vlastně sprint a jump na nějakou strukturu. Lidi, co je ten shield? Víte, co je ten shield vedle HPček? 50 HP plus, je to prostě jako obyčejný shield, říkáte, jo? Takže máme teď 250 shieldů, ne 200 jako. Počkej, proč těžím? Já jsem úplný ocas, kámo. Teď si to uvědomuju. Koukám, že jsou ve hře shockwave granáty, super. Kámo, jak to funguje? Můžu to takhle vyskočit? Kámo, to, hej, normálně, to je jak Dying Light, to je jak Dying Light 2, to je úplný game changer. A máme tady combat SMG, proto jsme mohli hlasovat minule. Kámo, to kope jak kůň. Co je tohle, s tím si vylepšíme to auto, pojďme se na to podívat, pojďme si to zkusit. To má potičku, aha, tady kámo, kamion. Ty kráso. Dvakrát to nemůžem udělat.
Hele, doufám, že tady bude aspoň sifon mod, to bude takový divný, když nemůžete stavět. To je prostě PUBG, to jsem nečekal, že by udělali, ale chápu ten krok, proč to udělali. Je to z toho důvodu, že chtějí, aby lidi se naučili sprintit a skákat. Ale mně se bude sprintit špatně, protože já to mám na Včku. Možná se to teď dám na chvíli na shift, ale já mám na shiftu jinak stavby. Já se to asi nechci učit, abych to měl na shiftu. Nemůžu skákat po stavbách normálně, nebo nemůžu to vyšplhat. Pojďme se podívat, jestli máme ve stanu normálně věci. Ne, nic nemáme ve stanu. To jsem jakoby očekával. Trošku armádní to městečko. Tady ty ježky, to je hustý. Hej, ten masakr, kámo. Ty krás, to je tak skvělý. To je bot? Ne, to není bot. To je jenom týpek, který bych chtěl stavit a uvědomil si, že nemůže stavět. Hej, to je nepříjemný, ale můžu vyšplhat aspoň tady na tohle. Tady ale můžem chodit normálně. Vidíte? To je škoda, že sem nemůžem vyšplhat. Že se jako nerozeběhnete po stěně, jako v Dying Lightu. Kamo, ona nemůže stavět. To bude strašně divný. Fortnite teď bude jakoby strašně divný. Kvůli tomu, že nemůžete stavět. Já chápu, že teď vlastně odstranili asi MK7 a moc dobře chápu proč, protože vy byste dostávali brutální laser, ještě že je tady tenhle AUK, který je v podstatě nerfnutej. Nerfnutá MK7 to je taková. Kamo, tady je ten tank. Já o něm vím, jenom počkej, můžu ho vylepšit? Nemůžu. Kámo. A jedem. Yes! To je brutální. To je brutální. No tak to nevím, jako to bude strašně divný proti tomuhle hrát, když nemůžete stavět, jak se proti tomuhle budete bránit. Já nevím, jestli to chci používat, to je úplně nespravedlivý. Ono to ničí všechno. Má to i boost. To si děláš srandu. Já chci najít nějakého člověka. Škoda, že ty ježci neubírají tomu damage. Třeba takhle můžu zničit celý Tilted. Ono to nemá ani neomezený jako náboje nějak. Nebo nemá to omezený náboje takhle. Jak jsem přijel to auto. Hej. To je mi jich líto. Odstranili teda jinak mimochodem MK7. Pumpa ve hře není, tady se mě někdo ptá na streamu, jestli je ve hře pumpa, ta tady není. A asi tady nebude ani heavy shotgun, abych řekl. Ono by to bylo moc OP, když nemůžete stavět. Hele, já prostě takhle přijedu celý barák. Já můžu zničit úplně celý Tilted. To je brzost, kámo. To je strašně silný. To musí nerfnout tohle. Kámo, hele, chudák tady. Jak se má bránit proti tomu? Autem. To je pravda. On může ujet. Hele, ono mi to zaměřuje na to automaticky. Když to trefím vyloženě do něj, tak ty brdě, ono to bere větší damage. Ona není zóna tady. Jedem do zóny. Já jsem chtěl natankovat ještě předtím, než vyjedu do tedu. Kámo, tohle je těžký, to nebude plavat. Plave, kámo, ono to plave. To je normálně obojživelník. Ne, ono už to jde dolů. Rychle. Dobrý, to vyjede. Kámo, to je bot, ne? Hej, já hraju proti botům asi. Chudák. Tady je ten obrovský vrták. Počkej, já myslel, že vyjeli tamhle s tím vrtákem. Kámo, tady je strašně moc nových lokací. Yes, my dojeli na benzínku. Hej, jestli dostanu snipe. Kámo, já jsem mrtvej, kámo. Uteč! Já jsem... Rychle, pí. Ty vole, já chtěl natankovat, ty haj... Dobrý, kámo, good. Dostal jsem 50 z něj, nebo ne? Hej, to se mi nelíbí, to Fortnite bez stavění je takový divný. Kámo, to je insane. Hele, je tady Stinger SMGčko, to je dobře, že tu je. Doufám, že není nerflý, teď se koukat nebudu. Já jsem úplně ohrožený, mi přijde. Jak nemůžu stavět, tak se cítím takovej nahej. Rychle, ona už jde zóna. To se tankuje strašně pomalu, není tu kanister někde? Jedem.
Ježišmarja. Kamo, ono to má pneumatiky? To je blbost. On mi to může normálně zničit, frajer. Já nechci být na open fieldu. Brutálně, jako tohle je špatný. Musíme mít movement. Teď v tajtý sezóně, nebo teď na začátku, bude brutálně důležitý movement. A pozičky. Pozičky v zóně. Hustý, jak když se rozeběhnu, jak jako skočím dopředu. Jak v nějakým cinematiku. Oh my god. Kámo, normálně já mu to... To jde kantrovat takhle. To vůbec nejde teď. Tak to není až tak OP, dobrý, tak víme aspoň jak se kantruje tank. Hej, on je venku, že? On ho bude opravovat. On ten tank vlastně jde opravit. Boukneš? Teď hoří už. Come on. Máme dobrou zónu. Hej, to co to je? Já se cítím, jak kdybych hrál v kapitole 1. Jak to, že ho to nezabilo? On přežil? On má taktický sprint, kámo. Tak ten on má je flash. Já ho ani neviděl, že utek. A tam ten je low. Korunka, kámo. Kámo, on je za stromem někde, že? On padá tam doleva, takže on bude tady někde. Nebo? Kam já se bojím? Hele, máme 4 shockwavey. Úplně jsem přehypanej. Až na to stavění se mi to brutálně líbí. Teď kdyby udělali prostě takovýho metina. Kdyby udělali metina s tím movementem, s tím enginem, tak to je, kámo, top. Že byste měli otevřený svět prostě. Já si musím dávat pozor za to. Let's go. Druhá hra win, kámo, s korunkou. Dámy a pánové, dejte tam like, dejte tam odběr se zvonečkem. Napište mi, co si myslíte o tady sezóně, dolů do komentářů, jestli vám líbí moje tvorba natolik, že byste mě chtěli podpořit, tak si hoďte kód Alkan podtržítko do item shopu, nebo klikněte na první odkaz dole pod videem, kde najdete můj merch. Během tady toho následujícího týdne, tam budu přidávat spoustu nových produktů, tak to čekujte a jo, klidně doražte na livestream, protože dneska streamu do večera. Tak budu rád, když se zastavíte. Mějte se krásně a loučím se s vámi. Čau.